Neznámý staroměstský Orloj. Dobrý večer, vítejte v Detektoru, pořadu o tajemstvích kolem nás. Pořadu, který kromě ověřených faktů předkládá k zamyšlení další, mnohdy i neuvěřitelné hypotézy. Jsou místa, kolem kterých denně procházíme, a jen stěží by nás napadlo, že nás mohou něčím překvapit. Jedním z nich je známý staroměstský Orloj. Magické místo v samém srdci Prahy. Denně stovky lidí obdivují jeho krásu. Baví se pravidelným divadlem, které jim tento výtvor starý téměř 6 století nabízí. Není ale za tou krásou skryto mnohem víc. Jaké tajné znalosti lze vyčíst v symbolice stavby? Kdo všechno se podílel na dokonalém konceptu, jehož sdělení máme na očích a přesto ho nevidíme? Na to vám odpoví dnešní Detektor. Po celá staletí se mělo za to, že Orloj zkonstruoval někdy kolem roku 1490 jistý Janus Růže. Až ve druhé polovině 20. století objevil historik a astronom Zdeněk Horský ve starých listinách poznámku o mistru Janu Šindelovi, který zhotovil a vystavil Orloj staré Prahy. Královský lékař a pozdější rektor Univerzity Karlovy navrhl a spočítal stroj. Do chodu ho pak uvedl královský hodinář Mikuláš z Kadaně. Konec konců, o pražský Orloj se dodnes starají orlojník spolu s astronomem. V té době, kdy vznikl pražský Orloj, vzniklo i mnoho jiných Orlojů. Ale naprostá většina dnes už nefunguje. A jsou nahraženy nějakým moderním strojem. V Praze skutečně stále máme tento stroj, který je v jádře původní. A to činí z tohoto pražského Orloje dneska už prakticky unikát světový. Ti tvůrci, kteří to tvořili, samozřejmě chtěli, aby ten Orloj dlouho fungoval. Ale kdyby tušili, že bude fungovat až dobře víc než 600 let, asi by z toho byli velice překvapeni. Ještě než se pokusíme zjistit, co je na staroměstském Orloji zjevné a co skryté, bylo by dobré odpovědět si na otázku, zda skutečně máme co dočinění s magickým dílem. Byli vůbec ti, kdo na přelomu 14. a 15. století rozhodovali o existenci staveb takového významu magii nakloněni? Středověké stavební hutě fungovaly jako samostatná uzavřená společenství. Řídili se vlastními zákony, jejich členové se mohli svobodně pohybovat po světě. Z generace na generaci si předávali znalosti o geometrii, rýsování a stavitelství. Jejich úkolem bylo střežit řemeslné a duchovní tradice. 1. dubna 1382 vzniká v Praze Bratrstvo Božího těla se znamením obruče a kladivem uprostřed, zkráceně nazývané obruč a kladivo. Je to jedno z prvních společenství v Evropě, kde do tohoto shromáždění vlastně kameníků má přístup prostě i veřejnost. Tedy lidé, kteří neměli s řemeslem nic společného a přesto tam mohli dostat ty informace o mystériích skrytých za těmi symboly, o kterých tady hovoříme. Jedním z velmistrů měl být Petr Parléř, dokonce tajným velmistrem měl být Václav IV. Císař. Tím, že se tam setkávali i měšťané s těmi kameníky, tak já se domnívám, že právě tam vznikla idea postavit u staroměstské radnice Orloj.
Už jsme tu zmínili panovníka Václava IV., co by patrona řádu obruče a kladiva. On sám si vysloužil přezdívku Consultor Demonum, čili rádce démonů. Dostal ji snad proto, že před svými odpůrci z církevních kruhů neskrýval slabost pro astrologii a jiné ezoterické nauky? Zájem o tyhle ty vědy měli snad všichni evropští panovníci. V tom Václav nebyl výjimkou. Toto své nadání ovšem zdědil od svého otce, protože ten byl velmi úspěšný ve využívání astrologie a těchto praktik hermetických při své vládě. Jan Táborský z Klokocké hory, který roku 1570 sepsal zprávu o orloji pražském, zmiňuje skutečnost, že pražský orloj je dílem výjimečným, tajemným a ne všem srozumitelným. Teď se podívejme na to, co se nám nezasvěceným jeví jako srozumitelné a zjistíme, že i tato část orloje skrývá mnohá tajemství. Základním částí orloje je ta astronomická deska. Ta ukazuje, kde co všechno. V podstatě by se dalo říci, že to je něco jako otáčivá mapa nebeské oblohy, na které máme ještě slunce a měsíc. Jde vlastně o velký astroláb, přístroj, který známe už od antického astronoma a astrologa Ptolemája a možná ještě déle. Co všechno můžeme z astrolábu vyčíst? Třeba takzvaný staročeský čas, který rozděluje den na 24 hodin a na orloji odbíjá až do poloviny minulého století. Ale také čas středoevropský, hvězdný, fáze měsíce, roční dobu. A nebo které znamení zodiaku právě vychází, či za jak dlouho slunce zapadne nezávisle na tom, jestli je léto nebo zima. Všimli jste si, že se z orloje na rozdíl od většiny bicích hodin neozve v 5 odpoledne 5 úderů, ale 17? A ještě je tu jedno zvláštní malé kolečko, dokonale symetrické, založené na matematické hříčce pro číslo 4. Kdybychom ho ze stroje odmontovali, nic by se nestalo. Doba gotiky měla hrozně ráda různé alegorie, různé symbolizmy. Symetrie my nacházíme třeba i na tady po Praze staré nápisy typu Kobyla má malý bok, který se čte zepředu i zezadu stejně. Tohleto kolečko se čte vlastně zepředu i zezadu také stejně. Je to něco, co ukazuje snahu tehdejších lidí po dokonalosti. Středověký člověk vůbec informaci o čase nepotřeboval, protože on nikde nemusel být na nějakou hodinu. Čas určovala příroda, především pohyby slunce, případně měsíce. Později tedy velikým pokrokem byly mechanické hodiny, které ale stále ten čas pouze měřily. Nám dnes čas určují právě hodiny a příroda už nás vlastně ani tak moc netíží. Nějaká veřejná časomíra, tak jak se to dneska může zdát, to rozhodně nebyla. Čili všechny ty vysvětlení, které pro orloj můžeme mít, by byly asi jiný než prostě racionální. Mnozí z vás jsou dodnes nepochybně přesvědčeni, že orloj je ve své podstatě přístroj, který měří čas. Pravdou ale je, že orloj byl sestaven jako zmenšený model vesmíru a čas určují pohyby vesmírných těles. Jejich vzájemné postavení bylo důležité pro všechny, kteří rozuměli nauce zvané astrologie. Orloj je možno odečíst Regimontánovy hroty domů horoskopu a když se podíváte, tak pak tam máte z toho horoskopu, který vytváří normálně dnešní astrolog a pracuje s 10 základními prvky, tak tam máte slunce, lunu a ascendent, což jsou 3 nejdůležitější. Lékaři, přírodovědci, právníci, všichni tyto lidé museli být seznámeni s tím, jak funguje model přírody a k tomu právě pomáhal astrolab. To byla pomůcka, která umožňovala nejenom měřit, kde je nějaký prvek, to znamená to, co bychom dneska řekli, že astronomie je vztahu ke hvězdám, ale umožnila i v nich číst, to znamená to, co dělá astrologie. Ano, ještě Tycho de Brahe a Kepler neviděli vesmír jako nějaký bezduchý mechanismus, neviděli ho bez stvořitele. Ano, oni vlastně chtěli jakoby
ten zázrak stvoření nějak definovat, ano, a ukázat ho na modelu. Mohli bychom taky říct, že tyhle ty orloje jsou vlastně jakýsi modely stvoření. Mohli bychom se opřít o pražský zvěrokruh, to je objev vlastně doktora Špůrka. Vidíme, že ten orloj stojí vlastně v místech na počátku té spojnice mezi svatým Klimentem a tou Bertramkou, tam, kde začíná znamení Berana. Počátek všech věcí. První krok v každém cyklickém procesu. Se staroměstským orlojem je neodmyslitelně spjata jeho zdánlivě nejživější část. Průvod 12 apoštolů ve dvou okénkách v horní části orloje. Přiznejme si ale, že málo kdo z nás by dokázal říct, kdo je kdo v tomto průvodu svatých. A ještě méně z nás ví, nebo alespoň tuší, kdy se sošky na orloji objevily. A přesně to neví ani historie. Co víme určitě, že původní dřevěné sošky snad ze 17. století schořely při požáru v květnu 1945, kdy orloj těžce poškodil zásah nacistického tanku. Nahradili je apoštolové s rukou řezbáře a sochaře Vojtěcha Suchardy. Ne každému se líbí. Někteří o nich mluví posměšně jako o loutkách. Konec konců Sucharda založil a vedl divadlo Říše loutek. Já jsem viděl fotografie těch původních, které tady byly. To byly takový ty kostelní, takový ty vyzábry, hubený, takový, šla z nich docela hrůza. Hlavně na tom svatém Petrově to vidět, je takový naducený. Sucharda vlastně nevzal si ty fotografie, nevzal prostě tu předlohu původní a dělal podle svýho. V jeho rodném domě v Nové Pace se mezi hliněnými modely 12 figur, které se dnes promenují před zraky turistů, našel dokonce 13. apoštol. Měl jim být Jidáš. Spíš než na Jidáše vypadá trošičku jako Buddha, usměvavý, ale trošičku i jako Emanuel Moravec, protektorátní ministr, jeden z námětů na rekonstrukci výzdoby, bylo právě to, že by se tam umístila socha Jidáše a umístila by se do klece a měla by podobu tohoto Emanuela Moravce. Plány na rekonstrukci orloje v duchu socialistického realismu byly opravdu ďábelské. Namísto původních sošek na nás měli schlížet jásající dělníci, rolníci a pracující lid. Zajímavé je, že do čela této iniciativy se postavil sám Sucharda. A ještě podivnější je, že navrhl koncept, který se nápadně podobá tomu středověkému. Měl zobrazovat koloběh lidského života od narození přes školu a zaměstnání až k hrobníkově lopatě. Byla to náhoda anebo záměr? On prostě mohl mít strach, že někdo by z pražského orloje vyrobil druhý olomoucký orloj a nenávratně by ho poničil. Tak to on mohl prakticky tam zachovat tu skrytou stránku. A domnívám se to zejména proto, že vím o tom, že například jeho bratr Stanislav Sucharda byl svobodný zednář. Tudíž v té rodině se zřejmě o ezoterní symbolice muselo něco vědět. Ten orloj je důmyslné zařízení, které ve světě nemá obdoby, protože nese v sobě prvky jak slunce, tak měsíce a zároveň i celého zodiakálního systému. A vedle toho je kontrast právě těch vlastností křesťanské symboliky, těch 12 apoštolů, kteří se postupně střídají a vlastně symbolizují běh věku ryb, který vlastně v té době probíhal. Poslední, který to uzavírá, je svatý Jan a to je to období, které prožíváme dneska. Vlastně ten orloj je svým způsobem jakési poselství, které nám má odevřít budoucí věk vodnáře. Říká se, že každý symbol má v sobě 7 významů. K jejich porozumění a interpretaci je tedy třeba nemalých znalostí. Slyšeli jste někdy o zelené řeči? Ne, nejedná se o řeč, kterou se baví vegetariáni. Jedná se o způsob dorozumívání zasvěcenců, stavitelů chrámů ducha. I
I staroměstský orloj v sobě nese znaky této dávné, dnes těžko dešifrovatelné řeči. Když tam potom člověk objevuje, že stejnou tvář má ten kameník ležící v té spodní části i figurka, která strašně nenápadně vykukuje pod balkónkem v té éterické části, i figurka, která je zamíchána mezi ty zvířátka a potom i ten anděl, který je tam nahoře, že všechny představují jednu tvář, jednoho člověka. A to bylo pro mě strašně emotivní zjištění. Třeba na první pohled nevinné sošky opice, sokola, šakala a člověka. Pro nezasvěceného nic neznamenají, ale v kontextu staroegyptské symboliky mohou podle Jakuba Maliny získat nečekaný význam. Představovali čtyři syny boha Hóra a kanopy s těmito symboly ukrývaly v egyptských hrobkách vnitřnosti mumifikovaných těl. Tato skutečnost mohla být známa jenom tomu, kdo věděl něco o egyptských mystériích. Proto se tomu říká zelený jazyk, nebo tajný jazyk, nebo skrytá řeč, řeč ptáků. Vždycky ten symbol má více úrovní a je to možné najít na prakticky všech středověkých gotických stavbách. Stavitelé egyptských pyramid znali velice dobře architektonické prvky, například zlatého řezu, který se na orloji určitě uplatňuje. Znali běhy nebeských těles, planet, slunce a měsíce a zároveň znali i vývojové fáze lidstva. A právě ty jednotlivé vývojové fáze lidstva jsou symbolizované právě těmi prvky mystickými na orloji. Kdo chce, objeví symboliku čísla 4 snad všude, kam se podívá. Třeba v jasném rozčlenění fasády na 4 patra, či chcete-li 4 sféry. Podle starých nauk je vše složeno ze 4 základních živlů. Země, vzduchu, vody a ohně v různém poměru. Jiná interpretace nabízí, že jde o sféry země, měsíce, slunce a hvězd. A stejně jako je lidská bytost podle okultistů 4členná, mohli bychom také orloj rozdělit na úroveň fyzickou, éterickou, astrální a na vyšší světy. Z hlediska těch starých mystérií a hermetismu prakticky existuje jednota mezi vesmírem a člověkem. Člověk je v alchymii, v magii, v astrologii nazýván mikrokosmem a zrcadlí pouze ten vesmír. Tudíž oni tam ukazují tu jednotu mezi tím lidským a mezi tím vesmírným. Všichni asi známe čtveřici dřevěných sošek, které stojí po stranách astrolábu. Marnivec, lakomec, smrtka a rozkoš. Zdánlivě jednoznačné symboly se ale dají interpretovat ještě jinak. Marnivec se zrcadlem, to je jenom skrytý symbol pro mága. Mágové, jak známo, pracují s magickými zrcadly, křišťálovými koulemi. On má v ruce zrcadlo a zároveň má na hlavě turban, a na něm krásně rozkvetlé květiny. Ta květina je přesně v místech, kde je jakási čelní čakra podle ezoterických nauk. Parléřovské figurky v okruží astrolábu ukrývají podle Jakuba Maliny ta nejmystičtější tajemství. A většina turistů si dokonce ježka, žáby, netopíra anebo kočky ani nevšimne. Nejnádhernější mezi těma zvířátkama tam je kočka, která má ku podivu otočenou hlavu. To otočení té hlavy tam není náhodou, protože ono tam symbolizuje několik věcí. Ten astroláb, když se na ní díváme z čelního pohledu, má svůj východ, má na západní straně budovy, kdežto svůj západ má na východní straně. A astrální úroveň je podle ezoterických nauk prostě zrcadlem toho pozemského. Musíme se na to dívat jako do velkého zrcadla. Poté, co bylo v roce 1244 Egypťany dobyto svaté město, snažila se celá křesťanská Evropa vytvořit nový Jeruzalém, nové místo boží na zemi,
tak působivě popsané ve zjeveních svatého Jana. Mělo jim být i nové město pražské. Možná nám symbolika staroměstského orloje prozradí víc. Pražský znak v podobě, kterou mu dali poslední Lucemburkové, v sobě nese archetypální znaky nebeského Jeruzaléma. Jsou tam tři věže, symbolizující tři brány, které stojí na každé straně nebeského Jeruzaléma. Má otevřenou bránu na znamení, že vejít může každý. Zdi jsou zlaté, stejně tak nebeský Jeruzalém má v zjevení svatého Jana zlaté zdi. Ten Jeruzalém nebeský nemůže být tady na této zemi. Ten je prostě v nebi, to je ta Ecclesia Triumphans. Zatímco my jsme součástí údy Ecclesia Militans, ostatně právě v Marinelově kronice se píše o tom, že Karel IV. Je součástí tedy zatím té Ecclesia Militans a chce svými činy dosáhnout toho, aby byl součástí té Civitas Dei, tedy té obce boží. Na čestném místě v průčelí stojí socha anděla. Podle svých atributů, meče a štítu, by to mohl být strážce svatého města archanděl Michael. V ezoterních výkladech mu bývá připisována vláda nad jižní stranou a opravdu stojí před jižní stěnou orloje. Je tam jak symbolem času a časovosti, ve které se my pohybujeme, tak i jakožto strážce nebeského, ale i pozemského Jeruzaléma. V éře komunismu nebylo možné lecos. Například hovořit o staroměstském orloji jako o stavbě hlubokého ezoterního významu. Zdůrazňovala se především technická stránka věci a pravdou je, že stroj, který v sobě orloj ukrývá, vzbuzoval úžas celá staletí. Tenkrát měli v podstatě k dispozici kladivo, kovadlinu, pilník. A s tímhletím oni museli vykovat ty kola. Ta kola byla vykována nicméně tak dobře a s takovou rezervou, že opravdu mohou fungovat až do dneška. Dneska se každý stroj spočítá tak, že je to akorát. To znamená, je plánovaná životnost nějaká a po té době se všechny ty součástky začnou rozsypávat. Tohle to bylo plánováno jaksi ad aeternum, do nekonečna, do věčnosti. A skutečně tyhle některé části, jako třeba tenhle tyhle ty sloupky, nebo i tyhle základní kola, tak ty téměř jsou nezničitelné. Ve škole nás učili husitské války, že jo? Lidi se vlátili cepama po hlavě a tady stála takováhle věc, že jo? Která měří čas a měří pohyb slunce, měsíce. To nám ve škole nikdo neříkal, když jsem sem šel poprvé, tak mě mrazilo v zádech. K většině historických památek staré Prahy se váže řada legend a pověstí. A nejinak je tomu i u staroměstského orloje. Tou nejznámější je samozřejmě legenda o oslepeném orlojníkovi Hanušovi, kterou známe z Jiráskových starých pověstí českých. Jiná pověst praví, že kdo zasáhne do konstrukce orloje, zemře nebo zešílí. Naplnila se snad v případě malíře Josefa Mánesa? Ten zemřel 5 let poté, co byla v roce 1866 v rámci velké rekonstrukce orloje nahrazena původní kalendářní deska jeho novou, otáčivou. Také bychom neradi vystrašili pražské zastupitele, ale pokud by se náhodou orloj zastavil, tak prý brzy zemře někdo z pražské rady. Jsou to jen hloupé pověry nebo ochranná kouzla? Před čím by měla orloj chránit? Právě před tím, aby někdo zničil jeho symboliku a aby někdo dovolil, aby se zastavil, stal se neužitečným, zrušil se, zboural se, zmizel. Staroměstský orloj. Obdivují jej ročně tisíce turistů. Vyšla o něm řada knih, bylo natočeno mnoho dokumentů. Přesto mnohé zůstalo nevyřčeno. Doufáme, že vám detektor nabídl některé nezvyklé pohledy na tajné znalosti ukryté v symbolice stavby. A stejně tak doufáme, že ode dneška nebudete míjet bez povšimnutí některá známá historická díla. Stačí jen mít oči otevřené. Víme, že nabízíme spíše otázky než odpovědi,
a Detektor tak bude vždy pořadem kontroverzním. Každopádně nashledanou příště. Dobrou noc a hodně štěstí.